Fotbalové zpravodajství. Novinky ze světa fotbalu, vše přehledně na jednom místě. Dobrý den, zdravíme fanoušky především dobrého fotbalu. Dnes tu jsem se svými kolegy Lukášem Zelinkou. Ahoj. A Michalem Svobodou. Ahoj. Podíváme se na nejlepší hráče z každého týmu Premier League v této sezóně. Začneme od spodu. Kdo je na spodku s 11 body? Huddersfield. Tam si myslím, že je úplně bezkonkurenčně nejlepší hráč Aaron Moy, Australan, desítka a není tam ani nikdo jiný, kdo by podle mě stál za zmínku. Tento tým patří mezi nejhorší týmy v top 5 ligách a vlastně horší bilanci už má snad jenom Chievo v italské sérii A. Je to tak, bezkonkurenčně Aaron Moy. V tomhle týmu se to snaží jedinej tahat a i tak se mu vlastně nedaří. Asi není koho jiného pochválit, ten tým je jasně na spadnutí, tak. Je to tak. Další máme Fulham. Tam máme Andreho Shirleyho, který dal několik hezkých gólů v této sezóně už a myslím si, že rozhodně je to asi největší hvězda a i v této sezóně podle mě určitě docela bezkonkurenční. Těch hráčů by pravděpodobně bylo na výběr asi více, ale Shirley... Dal taky bych zmínil Mitroviče, ale dal už asi nikoho. Asi ne, no. Fulham je taky celou sezónu bez formy a zřejmě je taky na spadnutí. Pravděpodobně. A pak už to začíná být zajímavější. Pak ten boj o 18. místo, respektive 18. místo, kde je Southampton, Cardiff a tyto týmy. Tyto dva asi především spolu budou bojovat a Brighton vlastně teďka chytnul špatnou formu, takže se k něm přidal do těch sestupových bojů. Na druhou stranu Brighton furt má ještě zápas v dobru. Uvidíme, jak to dopadne, ale zaměříme se na Southampton, který je v současné době na 18. místě. Máme tu několik dobrých útočných hráčů. Defenziva letos docela propadá, vlastně bez Van Dijka. Ta defenziva už není tak pevná. Nathan Redmond za mě MVP v současné chvíli. A nebo také Danny Ings. Měl pár skvělých zápasů, vlastně dával tam 2 góly v jednom zápase, pak tam měl gól hnedka. Vlastně začal dobře a pak už trošku zprůměrně. Ale nikdo jiný tam vlastně. Celý tým moc nešlape, v tom Southamptonu tam nikdo nevyčnívá. To je taková farma. Ale kdybychom museli asi někoho vybrat, tak bychom se asi oba všichni rozhodovali mezi Redmondem a Ingsem. Tyto dva hráči asi nejlepší výkony předvádí v této sezóně. Na 17. místě Cardiff, tam za mě jednoznačně Corey Patterson. To je asi nejlepší volba, vzhledem k tomu, že je to hráč, který může hrát v podstatě všude. Přesně tak. A velký dříč a určitě zajímavý hráč. Tam asi taky nikdo jiný není v Cardiffu. Na 16. místě Brighton. To je velká taková neznámá, tam opravdu nikdo nějak extrémně nevyčnívá. Tam to není jako u těch ostatních týmů. Koho bychom tam takhle zařadili? Asi Glena Murrayho. Asi nejstarší hráč, kterou budeme mít v tomto výčtu. Má tuším 8-10 gólů a v této sezóně což je docela slušný. 10. Na to, že ten tým je 16. tak to od Glena Murrayho je docela solidní počin. V takovémto věku, ještě v 35 letech, si myslím, že zajímavé tuto sezónu určitě asi nejlepší hráč. Když se posuneme o pozici výše, tak zde máme Newcastle. Za mě jednoznačně Dubravka. Asi nějaký někdo jiný nenapadá. Nikdo tam teď nevyčívá. Z začátku by mě nenapadlo, když Dubravka přicházel ze Sparty, to asi někoho, že se tam takhle hrozně chytne a i Benitez na něj má jenom samé pozitivní ohlasy. A on je ve výčtu nejlepších golmanů vždycky Premier League, a když se říká nějaká top 5 nebo něco takového, tak je hodně dobře hodnocený i od zahraničních médií. Bych to nebral jako nějakou protekci. Možná to bude i jediný golman ve výčtu. Je to možné, možná u ještě pak si někam možná možná ještě v Leicesteru, no, uvidíme. Na 14. místě Burnley. No. Barnes. Je to napováženou asi Anthony Barnes. Barnes nebo Wood. Ještě Wood nemá taky špatnou sezónu, no. Ale uvidíme, jak se chytne Peter Crouch. Třeba ještě vytáhne. Já bych třeba chtěl, aby se trošku zvedl Matěj Vydra. No, tak to si přejeme asi všichni. Nemá asi moc velkou šanci, to vidím. No. To je to hrozná škoda. Je tam docela konkurence prostě. Mně přijde, že má hrozně ten kluk smůlu. Jo, on je schopný nastřílet 30 gólů v Championship. A pak přijde do Premier League. Přijde do Premier League a ani nehraje. Jo. A to samé bylo ve West Bromwichi, akorát 5 let zpátky. Přesně tak. Úplně ten stejný scénář. Vyhrál nejlepšího střelce Championship. Ve Watfordu vlastně ještě. A pak přestoupil vlastně do West Bromwiche. To je taky tím, že postoupí do vyšší ligy, tak přejou další posily a už prostě... A nevěřím mu, ale... Přijde víc peněz, přesně tak, no.
na Championship to asi stačí. Na druhou stranu furt ta druhá anglická liga má kvalitu. Si uvědomil jako třeba, že jeho místo v Championshipu a zůstal by tam na furt. No spíš by bylo asi nejlepší, kdyby byl v nějakém tom týmu, jak kterým byl, a pak by se vytáhl s tím týmem do Premier League a tam by hrál, protože už mu ten tým důvěřuje, že? Už je ten tým jakoby na ně nějak navyklý, že? Na druhou stranu asi je sám o sobě ambiciozní, takže chce hrát nějakým stabilním týmu Premier League. A taky asi finančně to pro ně lepší, že? Taky finančně, taky bych asi radši seděl za 100 na lavičce, než za 50 v základu. Nevím, no. Docela greedy. Nevím, já prachy za fotbal nedostanu. Takže mě to je celkem jedno. Dokud Babí není v divizi, tak. Dokud Babí nebude v divizi, tak dál tam je... se mnou budou za 2 roky v divizi. Dál tam je Crystal Palace. Crystal Palace, asi, Wilfried Zaha. To je jasný, no. Asi úplně jasný, no. Wilfried Zaha, nadstandardní hráč, který nemá v Crystal Palace podle mě co dělat. I když v této sezóně se mu moc nedařilo, zatím nebyl tak prolific, jak jsme byli zvyklí v minulých sezónách, kdy vlastně loni v podstatě sám udržel Crystal Palace v Premier League, dá se říct. Letos to zase taková sláva není, ale přeci jen asi nejlepší hráč, anebo ještě... Za zmínku stojí Milivojevič. Stojí tedy určitě taky má kvalitní sezónu, nastřílel spoustu gólů, ale přeci jen kdo jiný než Zaha by to mohlo být. Od Crystal Palace se přesuneme k 12. Leicesteru. Přesně tak. Zde je na výběr asi více hráčů, ale tady se asi podíváme spíše do zadních řad. Přesně tak. Hráči jako Chilwell, Maguire a Kasper Schmeichel. což je stálice už delší dobu. Velice stabilní výkony předvádí. Sice ta defenziva není úplně jako nejlepší, protože ten tým nemá takovou kvalitu na to, aby vyhrával zápasy úplně všechny, takže ten střed tabulky jim podle mě krásně sedí. Ale každopádně Ben Chilwell je za mě MVP rozhodně. Minimálně velice nadějný, ale už i teď podává standardní výkony, je velice dobře hodnocen vlastně v celé Anglii. Určitě. Jak médii, tak trenéry, tak hráči. A s útoku bych dál zmínil Vardyho teda. Tady už trošku... Už stárne a není to, co bývalo, není to... Ale je docela stabilní, jako ten jeho přísun gól. Vardy nebýval nikdy a pak se najednou vyskytl, jo, takže... A jako ten jeho přísun gólu, jakoby... Ten jeho přístup gólu, prostě jakoby přísun gólu docela jako zůstal. V Leicesteru je pořád jeden z nejdůležitějších hráčů, určitě. A vždycky bude a bude legendou. To je ono. Přinejmenším. Bez něj, co by dělali, no. Tak. Everton. Dále asi Everton. Tam je to taky jasný. Richarlison, Sigurdsson. Skvělý přestup, podle mě. Výborný tah. Když teda Everton nemá moc dobrou sezónu, jako celkově jako tým, to nemá, tak ale Richarlison se určitě vytáhnul a ukázal, že ten přestup byl skvělý tah od vedení Evertonu. Ještě bych zmínil přestup z Barcelony Lucase Digne, který je jako možná jeden z nejlepších lebecků v Premier League současně. Jo, výtečný hráč určitě taky. Určitě patří k ním. Nenapadne mě moc lepší. A Gylfi Sigurdsson. Tak. Ale kdo má lepší sezónu, musíme říct, tak Jordan Pickford. Určitě. Ten moc nepředvádí dobré výkony. Tam před sezónou, kdyby se řeklo čistě podle mistrovství světa, tak bych řekl asi Pickford. To je takový syndrom anglických brankáře, no. To je pravda, no. Oni asi nikdy se nenajdou prostě. To už se dá opravdu kvalifikovat jako syndrom asi, no. Jednu sezónu dobrý a pak najednou, no. Je to tak. Na 10. místě je Bournemouth. Bournemouth, tam bych řekl, že to je asi víc než jasný. Callum Wilson. Hlavně začátek sezóny se mu teda vydařil a byl to teda obrovský boom, s ním se roztrhl pytel doslova. Chtěl ho koupit Chelsea, ale Bournemouth řekl, že za ty peníze žádnou cenu. Jo, kolik to říkali, 80 mega nebo? Je to dost, ale Wilson udělal dobře, že neodešel. No, skončil by tak jako většina útočníků Chelsea. Na hostování. Buď to na hostování, anebo na lávce někde. No. Nebo na lávce, no. A ještě určitě Joshua King stojí za mě. Joshua King, rozhodně. Taky nastřílel pár gólů a docela dost klíčových. Bournemouth je velice zajímavý tým, prostě tým, který se vytáhl z ničeho. Přesně tak. A vlastně se stejným manažerem došli vlastně až ze spodku tabulky 4. ligy anglické až do Premier League. Teď už stabilní tým Premier League. Teď už třetí sezónu stabilní tým Premier League a hrajou vlastně Premier League poprvé v historii. Samozřejmě od těch 3 let zpátky. A Eddie Howe, výtečný trenér podle mě. Ukazuje kvality neustále a není to takový to household jméno, jako je prostě Mourinho, Guardiola, Klopp, ale jakože ukazuje prostě, že to je dobrý trenér. Když by si vytáhl tým ze 4. anglické ligy prostě do Premier League.
A udržel se. Tam. Určitě. A ten kádr je prostě stabilní a ten tým podává stabilní výkony do středu. A hraje tam hodně mladých hráčů teďka. Jo. Dalším týmem, který rozebereme, bude West Ham. West Ham. A kdyby nebyl zraněný Lanzini. Nebyl zraněný Lanziniho, řekl bych, že Lanzini. Řekl bych, že Lanzini taky. Ale teď tomu je po přestupu z Lázia Filip Anderson. Velice kvalitní hráč. Řekl bych, že převyšuje svou kvalitou zbytek týmu. Když West Ham udělal spoustu takových nákupů, takových těch trošku vyhazlejších hvězd, tak přeci jen jako Filipe Anderson byl už kvalitní v tom Láciu a teď to potvrzuje a je vlastně ještě lepší, než se očekávalo od něj. A taky bych určitě sám za sebe zmínil Declana Rice, vycházející hvězda, 19letá. A ten kluk má před sebou obrovskou budoucnost. Pokud teda bude držet takovou formu, jako má doteď. Dává i góly, z pozice defenzivního štíta, může hrát i stopera. Vlastně teďka měl man of the match, byl vlastně mužem zápasu, asi před 2 týdny. Teďka nevím přesně, s kým to hráli, ale hrál tam skvěle. A dál můžeme asi z útoku zmínit Číčarita a Arnautoviče, který přece už nejsou úplně tak dobrý hráči, tak pro ten West Ham aktuálně jsou dost důležitý a je to takový sporný, ale Arnautovič je takový stabilnější. Pro to, co teď West Ham hraje, jsou to dobrý hráči. Určitě. Do West Hamu to sedí. Dále tu máme Wolverhampton. Tým, který se točí kolem portugalských hráčů, včetně portugalského trenéra. Tak. Vlastně ten jejich vzestup je docela dost rychlej a myslím si, že budou útočit i na poháry postupem času. Určitě. Do týmu přitekly peníze a vlastně nakoupili se tam hráči jako Rui Patricio, João Moutinho Diogo Jota a koho bych zmínil jako nejlepšího hráče, teda jejich současného, tak je Ruben Neves. Určitě. Spojovalo se s ním přestup do některého z velké šestky, teďka nevím, se kterým jestli to byl Liverpool nebo City, ale oni se za něj řekli nějakou docela dost nesmyslnou částku, taky vysokou, kolem asi 60 milionů a vlastně to bylo hnedka byly jakoby odmítnutí, ale to je dobře, že zůstane. Je to pochopitelný, aspoň je to odradí, že jo? Pro nás je to lepší jako pro fanoušky, protože uvidíme víc kvalitních týmů a nejenom kvalitní šestku. Přesně tak. Oni víceméně vychovávají hráče pro tu šestku, jo, a to je o ničem potom. Dále na 7. místě už je Watford. Watford tam... Za mě překvapení celkem. Překvapení, ale dá se to odůvodnit. Je tam, udělali se tam nějaký zajímavý přestupy a celkově ten tým vypadá docela zdravě. Jak po finanční stránce, tak i po té herní stránce. A po zdravotní. A po zdravotní taky. A nejlepší hráči? Deulofeu. Letos konečně Deulofeu začal naplňovat ten svůj potenciál, který už má tak 6 let. To byl největší talent svýho času. Počínaje z Barcelony, nakonec evidentně končil ve Watfordu. A konečně se prosazuje. A ještě bych zmínil golmana Bena Fostera. To je golman, který nechodí moc na tréninky, životospráva mu nic neříká, ale prostě pak přijde zápas a on je schopný vytáhnout prostě několik famózních zákroků. Prostě talent od přírody, no. Možná trochu promrhaný. No, on je dost promrhaný, protože když mu bylo 25, tak vlastně soupeřil o místo anglické jedničky s Paulem Robinsonem a vlastně tam se rozhodovalo mezi nimi dvěma, no. A on pak nějak... Třeba kdyby v té době ho do toho dotlačili, tak teď by se choval úplně jinak. Obrovský talent, ale... Kdyby se naučil těm zásadám a tomu chování v mladším věku, teď už to jako moc teď je otázka, jestli by taky nepřišel ten syndrom anglického golmana. No, nevíme. Nevíme, no. To jsou spekulace, do toho nebudeme zabrušovat. Už se dostáváme do velké šestky. Na 6. místě Chelsea. Tak tam momentálně to je pruser, ale kvalitní hráči tam pořád jsou. Jsou tam kvalitní hráči, určitě, není to jenom všechno černý, není to samé Alonso. Je tam určitě Hazard a Kanté. Hazard a Kanté. Ale Kanté za tuhle sezónu není tak dobrý, protože nehraje. Protože Sarri ho nestaví na CDM, ale staví ho do prostě toho. Ale Kanté je schopný dát gól prostě aspoň. To je určitě, ale jinak samozřejmě Hazard. Asi nejlepší hráč této sezóny. Stabilně. Tak, od Chelsea už raději odejdeme, abychom nezbudili nějakou vlnu agrese. No, přesně tak. Radši už se přesuneme od Chelsea, abychom nezbudili vlnu agrese. Přesně tak. A přesuneme se k 5. Arsenalu.
Tam jednoznačně dobrá forma Gendeziho a Torreiry například, který se rozehráli k dobrým výkonům. Před sezónou ještě nebyli nějak výrazní hráči a teďka vlastně ukázali, vylezli nahoru, když vlastně Ezil šel do prčic, teďka docela. Dál bych pochválil i Obiho, ale to nejsou asi nejlepší hráči, nejlepší dva jsou za mě teda Ramsey a Aubameyang. Přesně tak. A už jsme se i o tom bavili tady, že Ramsey, který bude odcházet do Juventusu, bude obrovskou ztrátou pro Arsenal. Přesně tak. A to vlastně už máme rozebrané. Ta záloha se úplně rozpadne bez něj. Taky si myslím. Ale to už jsme zase rozebrali, do toho nebudeme zase moc zabrušovat. Ale za mě teda nakonec označím Aubameyanga za nejlepšího hráče Arsenalu v této sezóně. 15 gólů. Si myslím, že mluví za vše. Za mě Ramsey, ale je to věc názoru. Přesně tak. Za mě je to tak asi mezi nějak. Tak. Teď se přesuneme k mému favoritovi, k Manchester United. No. Ke vší úctě ke všem hráčům, nejlepší hráč na své pozici asi Pogba. Když má formu. No, a baví ho to. Když má formu a baví ho to. Když Pogba nemá formu, tak United nemají formu. A je to tak, no. I tak je Pogba nejlepší prostě. A nebo ještě De Gea. Jo, De Gea stálice. Patří mezi nejlepší golmany na světě už několik let. Možná nejlepší. Možná i nejlepší. No. Často je vyhlašován jako nejlepší. Asi kdyby hrál v jiném týmu, tak by byl ještě vejš třeba. Kdyby tak třeba v Reálu. S tou defenzivou, která je v Manchester United, že jo. Jako je fakt, že s tím, že vychytá věci, co Jones, Smalling a spol propustí. Pustě. Nebo nechytí, tak? Jones by to určitě chytil. A no, United tam teda vyhlásíme toho Pogbu asi. Asi Pogbu, no. Určitě. A ještě můžeme pochválit teda Martiala, Lingarda, Rashforda. Tady se prostě rozhráli dobrý. Rashford se konečně dostal do základu místo Lukaku. A myslím si, ale, že to je stejně, by se dalo tam najít vzorec toho, že Pogba nic, Manchester nic. A na Rashfordu je hlavně, že hraje konečně na strikeru a ne na křídle, jako hrál pod Mourinhem. A na tom strikeru to je prostě jeho pozice, tam on je nejlepší. Přesně tak. Ale zas Rashford je takový, který dokáže hrát na tom křídle dobře. No je rychlej, no prostě. Tak a už se posuneme na bednu. K třetímu Tottenhamu. Tak Spurs si myslím, že nejlepší hráč je Harry Kane, když to vezmeme čistě overallově fifově, ale sezónu, kdo má rozhodně stand out ze všech hráčů je Son. Jo. Ten předvádí neuvěřitelné výkony jak v lize, tak v pohárech a Son je za mě jejich hráč s nejlepší formou v současné době. Momentálně určitě, s tím souhlasím. Tomu se není moc potřeba co dodávat. Tady ti dva hráči. Son, Kane jsou bezkonkurenční. Ještě asi můžu zmínit. Ještě Eriksena, Dele Alli a Hugo Lloris. A ještě Vertonghen. No a nyní se dostáváme k dvou týmům, kde... To jsme se nemohli shodnout. A je to hodně o velký debatě. A rozpoutá to možná i vlnu kontroverze. A emocí. U Liverpoolu. Začneme odzadu asi. Začneme odzadu. Alisson samozřejmě. Van Dijk. Bychom mohli říct všechno, co tam je. No, jako, je to pravda, no. U těch týmů bychom se měli držet u těch fakt nejlepších hráčů, protože tam jsou jako na pochválení a dobrý všichni. To je pravda, no. Tam to nemůžeme dělat jako u těch ostatních týmů, kde jsme chválili hráče, který dali jeden gól. Takže teď řekne fakt nejlepší. Ale tady je opravdu nejlepší Salah, Firmino a Van Dijk. Těhleti tři. Z těch tří bych asi vybíral, kdybych si měl opravdu vybrat toho jednoho. Kdybych měl vybrat nejlepší 11 na světě, tak tyhle ty tři hráče určitě budu... A Mané měl teďka taky ale 5 gólů za sebou prostě v řadě. V 5 zápasech. Tady je těžké něco vybírat. Tam je to opravdu těžké. No. Tady u těch dvou týmů, kde prostě je ten kádr tak vyrovnaný, že a hráči tam nepředvádějí nějaké špatné výkony. A Robertson ještě, že prostě, taky prostě skvělá sezóna. To nemá mezeru. Tam není mezera žádná. No a Manchester City, to je možná ještě horší. Tam je to ještě možná horší, protože tam je Sterling, úplně úžasná sezóna, Sané, Bernardo Silva, Fernandinho. Já bych jako, tuhle sezónu je možná nejlepší hráč Bernardo Silva, podle mě. A říká to i Sam Guardiola. Velmi dobrou sezónu má Aymeric Laporte. 100%. Bez zesporu jeden ze dvou nejlepších centerbacků v Anglii. A samozřejmě Soka, Ellisona, Edersona. Taky brazilská dvojka. Ale já, kdybych měl zrovna asi v tom City, bych se teda rozhodnul pro Fernandinho.
Jestli bych měl vybrat jednoho hráče, na kterém to stojí a který je jediný hráč, který nemá žádný stín za sebou, někoho, kdo by ho mohl nahradit. Určitě jediný nenahraditelný, ale to bych neřekl, že úplně znamená, že je tak nejlepší. Spíš zrovna nemají nikoho na náhradu prostě. Nemají náhradu, ale stejně je to můj názor, je to názoru. V pořádku. A ještě jsme úplně zapomněli na Aguera. Gabriel Jesus. Já bych asi řekl, že v City to vůbec nestojí na té individualitě. Tam je to fakt tým jako. Ale takhle silnou lavičku prostě nemá žádný tým v Evropě. Ne. To je opravdu mazec, jakože na lavici sedí hráči, kteří tam sedí. A to ještě byl zraněný vlastně skoro celou sezónou De Bruyne. A i tak dokázali prostě hrát tak, jak hrajou. To je opravdu podle mě Manchester City je v současné době tým s největší kvalitou, čistě hráčskou kvalitou na světě. A určitě aspirant na vítěze Ligy mistrů. Nejenom Ligy mistrů, ale na treble. Treble, možná i quadruple. Jestli vyhrajou vlastně s Chelsea ten finále ligového poháru, FA Cup by mohli vyhrát, Premier League. Počítá se i Community Shield? Do těch? No. Kdyby to mohl být Pentakio solidní. No. To nevím teda, ale asi spíš ne. To jsou jenom ty trofeje na konci sezóny. Je to ta předsezónní. To by k tomu mohli počítat nějaké americké tury, že jo? A nebo mistrovství světa klubu, ale to nikoho nezajímá. To ne, no. To tak, už má úroveň. Jen to zní honosně. Mistrovství světa klubu, no. Vyhrali jsme mistrovství světa klubu, porazili jsme nějaké křováky. Boku Juniors. Boku Juniors a pak nějaký křováky v Africe. A pak nějakou Nagasaki nebo Fukushimu nebo něco takového. No, Vysokobe, tak. S Iniestou. Tak, tím bych asi uzavřel dnešní díl. Děkujeme vám za sledování, dejte nám like, subscribe, cokoliv. Těšíme se na vás příště. Mějte se hezky, nashledanou. Naschledanou.